kokomu. Vyť tamhle, to ty vole, jsi se zbláznil, co? Ne? Že bych tam vyjel, jako jo. No. No ty jsi se zbláznil. A co chceš dělat? Dnes jdem provozovat zimní radovánky. No jdu to vycouvat si nahoru asi, ne? Ajajajajajaj, ale tenhle z toho bude problém. Pane, nešlapej na to, pomalinku. Pomalinku. Ještě Uber. Ty jde si lák, ty I got the power! Ty jde si lomen. Ty jde power man, tak ty. Nemazec, vole. Ve krtku už se nezdáš, ty vole. Vypadni, vypadni. Čudáko. No? Ty vole, pičo, zastav ty vole, jsi to rozděl jako vodu. Ty vole. Já jsem to s tím udělal na pár. Vypadni, vole. Vypadni. To bylo s jenem smrti málem, vole. Jel jak s křížkem na funuse, vole. Já jsem chtěl to zavřít tady do tam tě vyhodí. Ej, to byly zimní radovánky, vole. To zastavil docela na dobrý. Já vím, jak to uděláme, já nejsem totiž asfalt, kretén, vole. Chci zajet, jo. Jako vyhuši. Ten asfalt. A plnej, omezová. Hej, král. To hrabe tam, že jo, vole. To by taky... Hrabe ti. No. No nevejde se to tam, no. Vejde, ty vole. No nevejde, vole. Tak to... Ty to vidím, že co, se to co tam to nevejde. Skládací sáně, ne? Ježíš, dej je tam. Tak vyhoď ty. Ten kanistr, ten poštář. Dej to tam. Do prdele, protože je na mým A tak co, když jsme to přivázali po rukama na střech? Ne, Iveta pojede na saních za autem. Dělej, drahý. Tak to přiřvěj a nech to otevřený, jo. Ty jako, pako, jako, že to nebude ne, dobřený. Vy si sednete tam na tu stranu, tadyhle ta sedačka se sklopí a voje, tam se protáhnou ty sáně, vole. A voje? A už něco dělej, vole, ale. Dělej, ty debile! Já už jsem z toho totálně na nervy. Dej tam normálně ty vypadni. Sáně. Vypadni! Vypadni! Ježiš. Ale ty, nemůžu. Na to ne, ale ty jsi málem rozsedla pitíčka, to by bylo docela úspěšné, že jo? Já tam rozhodně. Zindulka. To je zindulka. No, no, dobrý začátek. A prosím tě, jeď. Máš pěkný rukavičky. Jsou hodně krytý. A jsou dlouhý. Já musím ty krytý. Ty máš radši na dlouhé. Když se stavit na kus šou. Čím další, tím lepší. Jedem provozovat zimní radovánky. Kam jdeš, vole, mi řekni. Tak jsme asi dojeli. Kam jdeš, vole? Maňána byli nikde. Se chtěli do Prahy na motokáry. A ten si jako sedne kam asi. Jste říkali 10 minut a byla to hodina. Skoro. Tak jo. Jo. Tak to bylo akorát. Kam jedeš ty? Se mám. Ty debile vole, ti říkám, že jedu ke Kristýně Venklukový na kus šoustu. Na kus řeči. Mám tam papíry vole. Na hlavu. Jo. Pitíčka, jo. Jsou to fakt 50-50. A jak vám je po včerejšku dobrý? No to by asi jo. No mě dobře, víš, já jsem vyspal. Zdrý, zdravější, ty jsou božené. A vy jste prosím vás přijeli kdy ve tři? Ve tři? Ve tři? Ve tři jsme přijeli my, ne? My jsme přijeli, no ve tři, no. Vy jste dementní, vole, drahoši, abych ti ta pravda pohledal. Co? A vy se vám po včerejšku říkala, že něco kdy Vzala jsi ten pekáč? Nemám pekáč. A Bobby? Tady máš pekáč. Skinhead bubrzel. Zvaří tamhle sem. Zeptej se! To je píská, tu. Ježiš, to je můj pleba. Zamkni se! Můžeš se zamknout? A my se můžeme zamknout?
Jo, můžeme. Tak jsme zamknutý. To jedeš prostě do Prahy dneska. Hm. Měli ze mě cítit výrobní salám. Jsem měl výrobní salám. Ježiš, ale to je ještě levnější. 90, ne? Ne, 3,90. Cože? To je ještě levnější jak Good High. Ale víš, co tam je v tom všechno? Co tam všude je? Vyjmenuji. Právě, že ty nejhorší věci, ty zbytky. No tak hlavně si ti to chutná. No a co jako? Asi nejsou doma. Oči, neříkejte mi to. Ty jo, máš papírový kapesník. Jdi, co jsi ho dával už. No do. No víš, jaký kasimulátor. Jo, ty kouzelníku. Ty voláš. Já jsem mokrý, ty vole. No, ale tohle, tohle střela utíky. Já jsem mokrý, jak nadržená děvka. Co je? Hele, dej sem papírový kapesník. Na. Ježíši Kriste! Ty vole, chcete, abych měl zápal ple... Ty krávo, pojď. Ty vole. Chceš to vyndat? Yeah! Vyndej mi to. Dělej, prosím tě, vyndej mi to. Na ty, Zagorko. To už asi ne, to ještě není, když to cítím, jak mě to... Ne, vyndej mi to! A když to nevím, to tam mám na zádech. A já už to ale pak tě vidím, kdo bude tady už musíš jít, no. Ne! Ty vole, já si to vyndím. Dělej, táhni. A když už tam nic není. Ty vole, tam mám kouli. A tak když tam nic není, tak už ti to sjelo dolů prostě, no. Ale teď už nemá smysl něco vyndávat. Hmm. To je dobrý, to je dobrý fot. Ty to nějaký... posíláš ty, jo. Gala Majka Mik Mik. Nějaký Holiday on Ice. No to mají jdeme asi špatně. Chápeš, že alkohol a drahuj za volant nepatří. A ty si mě já to tady jdu rukáv a vyřadím. To zhebne ty den. Ty drahu, co si to stane. Dělej. A nic. A co to zkusit ze předu? Můžeme doufat, že to nepřijeme. Když nám to není blbý, že tady... Ale rozhodně, že nic není. Takže tady mi tři sedí, on tam tlačí, ty vole. Musíš tě nejvát. Ty vole, aby nebo. Toč to, toč to, nikdy se nejde. I got the power! Jsi si lak. Jo. Jak jdeme s tím pívem, ne? Jo. Chtěl ho nolpnout. No nic, ty vole, tak to abych si pomal, by zase nám dal dolů. Co? Jako má si tak to jste dobrý, ty vole. Hej to, pojď tady na nás, takhle jsem zajímavý. No. Tak jsem byl dobrý, ale neopatý. Já mám brýle. Ty tohle jsou brýle, všichni to byl líp. Já mám brýle. Jo, tady sluníčku, ne? No tadyhle ty vole. Hele, ale dobrý je, že se teď nikdo ne... Že policajti nám nemůžou nic udělat, protože je to auto pro pět, že jo? Já to nemůžu zavřít prostě. No, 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 akorát tohle, že... Až se připoutujeme se... Vole, a připoutejte se. Samozřejmě, nebojte. Hej ty vole, tadyhle to z toho bude prucer, vole. Už to se někdo měl říkat. Neboj se na tlač postupně, ale. Já měl i výrobní salám, takže. Aha, výborný, včera, ty vole, co jsi to měl včera? Tačenku, super. S tím God High. Jak prvnou se? Kam jedeme jako? Do Žďárce, že jo? No. Kolik je to klapů? Do Žďárce. To je Česko. Jsme provažený. Je to úplně nejideálnější výškole, to bylo to. Kristová hodina. Tady můžeme Ivetu zneužít. Protože vás nemůže bránit. Ale budeš mít ten problém, ty tady si nedostaneš ani nohy. Ona se nikdy nebrání, vole. Žádnou číze, kde jsem si podělal. Nej, budu pít. Jak dlouho to chceš takhle tady?